You're unfamiliar. Show me your face. I'm a dangerous woman. Řešeno. Tak, cože to máme udělat? Nevím, co jsem teda udělal, ale OK. Máme tady... Já jim schovávám papíry. Teda. To si nedokážu představit, že by jako někdo dokázal udělat něco podobného. Tomu je prostě potřeba někdo převlečený za babu. Aha, duels. Můžu tady s někým mít duel? Nechci duel. Jo. Hey, I don't recognize you. That's enough. I yield. No, vidí, že to jde. A kamže to můžu? A tady je voda, takže tady. A. Otrávená voda. Co ta druhá věc? Je tak, to je nějaká schopnost. Lalala. To se mi nebude líbit ta voda. Ještě nějaká voda někde? Jo. A co teď? Jo, teďka můžu vylézt ven vlastně. Vyřešeno. Já jsem byl chvilku černovlasá paní. To je fajn. Je další srdíčko. Jo, tamhle. To říká, že máme sejmout bandity. A dobře, no. Woo! Tady to není úplně teda normálně chodící. Teďka skválně, jestli ho sejmem, tak jestli to započítává. Jo, vidíme, jak tam naskakuje. Takže tohle platí. Lalala. Cože? Že co? Cože nebudeš? Úplně jsem ho neslyšel. Lalala. Což? Odkud to přiběh? Je on se léčí, protože je nějak daleko v háji. Ah,
Teda, co to je tady za cesty, to jsem nepochopil. Ale, no tak, se jenom chci snažit dostat nahoru. Jo, ono to nejde. Teď jsem jenom šel. Co to je za kravinu? No, our shinies. Bad men took them. Help, get our shinies back. Co pak já mám čas se vám hrabat ve věcech? No, tady... Jo, to bylo ono. Tady je nějaký takovýhle kraj. Blbej. Co stejně nejde přeběhnout. Sejmout nějaký bandity. Mám dle jeden. Váš. Kus orly. Tady jsou dobrý na pleť. Krát se to nezapočítává. Věle. Tady banditi se sakra počítaj. No počkat, dá se tam jít nějak nahoru? Ok, pokus byl. Pokus byl. Ale na to se asi sáhnout nedá. No, our shinies. Batman took them. Help, get our shinies back. Jsou tady nějaký banditi? Ne, nejsou. Už jsem byl vlastně. Tak kde mají být? Laboratoř. Tam je ten quest, kam nemůžem. Tak já už nevím, co po nás chtějí. My musíme do kanionu. Asi. A nejsem úplně nadšený teda. Ne. Tam nejdem. Tak já si taky kopnu. I can barely stand. Doufám, že má rád orly. Tady ne. Tady je to tak strašně hloupě vymyšlený. Strength is mine.
Jo, oni jsou tady takovýhle blbý mosty. A však on už se o ní postará. Je dobrý mít peta. Tak příjemně v těch prvních řadách vždycky. Hehehehe. Opic ho. Vždycky přišpendlím ke zdi. Hotovo, hurá. Teďka jak se dostanu ven. Vím, že je to tudy. Yes. Tak jo. Ak. Já myslím, že stačilo. Děkuju těm pár lidem, co tady zbyli. To už se moc nekouknete. A je skoro 9, mně už to úplně stačí. 3 hodiny v kuse. A určitě to zase zopáknu, až si budu chtít zahrát Guild Wars. Ale je to výrazně zábavnější, než to hrát o samotě. Ale velice jen tak pro sebe. Tam se koukám, někdo snaží udělat ten quest a moc mu to nejde. Vypadám taky jak bandita, trochu. Takže... já tady schválně něco udělám. Takhle se sem přitáhnu. Takže já vám děkuju, že jste se koukali. A... teďka jdu asi točit čas na čaj, což znamená, že si budu muset jít udělat čaj. Asi bude nějaký další stream, tak vás zase upozorním. A záznam z tohohle možná hodím na YouTube. Jestli nebudu moc línej. Takže ještě si pustíme nakonec nějakou muziku, ale zatím...